Vážení diváci, jsem moc ráda, že dneska můžu na rozhovoru přivítat Honzu Nejedlého. Honza je terapeut, pracuje s jednotlivcemi, páry i skupinami. Bude pro mě a snad i pro vás hodně zajímavé slyšet, čím si musí skupiny projít, protože třeba tvořivá společnost je projekt, který je o lidech o spolupráci a o tom, jak dokážeme společně spolu vycházet. Honzo, jak jsi se vlastně dostal k práci vlastně s lidma? Protože přece jenom na to, aby začal člověk pracovat s lidma, tak to není jen tak. Musí mít určité zkušenosti, musí mít určité dovednosti. Jak vlastně a proč jsi začal pracovat s lidma právě jako v terapii? Proč si začal pracovat se skupinama? Jsem šel víceméně náhodnou, náhodnou na na výcvik začal jsem pracovat jako terapeut zaměřený na tělo. Dělal jsem výcvik a když jsem ten výcvik šestiletý končil, tak jsem, tak jsem úplně spontánně vlastně na úplně posledním kolečku sdílení říkal, no a další fáze je práce se skupinama. Aniž bych proto měl jakýkoliv podklad nebo jakoukoliv nějakou, či, jako, nějaký logický vysvětlení. A do roka, do roka se stalo to, že jsem dostal pozvánku na seminář Community Building podle metodiky Scott, Scotta Pecka, tak jsem tam tak ze zvědavosti jako šel a úplně mi to jako chytlo. A, a je to teda hlavní nástroj, který, který používám, byť na jediný. A vsušlo mě to do tématu a nějak jsem do svojí jako terapeutické zaměření zaměřil právě na ty, na ty skupinové procesy a na ty skupiny. A čím tě tak pek oslovil? Co bylo to takové, co tě tam přitáhlo, ta podstata, která ti přišla zajímavá? Ten otevřený prostor, že tam opravdu může být může být všechno a ten prostor, který hm, pokud to ne, nezažiješ, tak hm, ti vlastně přijde nějak nepředstavitelný nebo, nebo nemožný, nebo, nebo jako z, zvenčí ti vůbec nepřijde, že je možný mít nějaký prostor, ve kterém můžou existovat lidi, kteří to mají úplně, ale úplně jinak. A, a, přesto najdou nějaký východisko, jak spolu být. Ne. Tohle vlastně na tom Pekovi taky jako neuvěřitelně fascinuje, protože v podstatě, pokud my v tvořivé společnosti mluvíme o tom, že na světě by měl být mír a lidi by měli žít každý ve své odlišnosti, tak spousta lidí vlastně reaguje na to, že to vůbec není možné. Že ani deset lidí se vlastně nedomluví. Jak se to vlastně děje na těch skupinách, že ty lidi jsou? Já řeknu takový citát Roberta Křesťana. Ten má v jednom, v jednom písněvém textu, má takový jako každý by chtěl doráje, ale umřít to už ne. <laughs> a ten proces, který se facilituje podle, podle té metodiky Skota peka, tak tě vlastně vede přes, přes fázi, která se jmenuje prázdnota nebo smrt. Můžeš to nazvat jakkoliv. Ale vlastně něco, něco nějaká tvoje část musí umřít. Dokážeš to popsat nějak, nějak jako přízemný? <laughs> Protože tohle třeba pro spoustu lidí je takové jako abstraktní, jako co to znamená, <hým> že musí tvoje... Jo, vypadá to jako nějaká, vypadá to jako nějaká meditační praxe, že jo? Nebo, no, nebo... nějaký boj proti egu nebo něčím takovým. Ono to jde právě obráceně, než, než, než nějaká meditační praxe nebo, nebo než nějaký boj proti egu. V tom smyslu, že ten prostor, který se tam vytváří, Nemá, on není nijak vedený, není to žádná metodika ve smyslu jako a teď budeme dělat tohle, nebo teď budeme dělat tohle, teď zkuste tohleto cvičení. Je to fakt prostor, který se řídí vlastně pár velmi jednoduchými vodítky a je jich asi jedenáct, ale já většinou používám jich jenom pět a vlastně tři, tři stačej na to, aby se ta komunikace běžná nastavila jinak. Lidi se prostě sejdou tak, jak se setkali, jak se setkali v jakýmkoliv prostoru. Když teda zůstaneme u toho semináře nebo u toho pekovského semináře, tak je to většinou na víkend nebo na tři dny nebo i na pár hodin, ale je dobrý tomu dát nějaký větší čas. A dohodnou se na dvou věcech. Jedna věc je ta, že se pokusí řídit těmi vodítky, a ale nepředstavují si to jako nějakou komunikační praxi. Je to velmi, jako že by to byla nějaká metodika, budeš to říkat takhle, nebo budeš formulovat věci takhle a tím pádem to bude fungovat. Oni jsou tak jednoduchí, že je nesmírně těžký dodržovat. A ta druhá věc, na kterou, se, na kterou se ty lidi dohodnou, je, že spolu zůstanou. Až do konce toho semináře. A nebo, pokud budou chtít odejít, tak to proberou s tou skupinou. A v podstatě tohle to je závazek, který z toho umožní jako vytvořit model jakýkoliv světa. Že to, co, nebo jakékoliv skupiny. Protože to, co my chceme, je zůstat spolu. Když teda tvořivá společnost, nebo fotbalový tým, nebo, nebo partneři, nebo rodina, nebo někdo prostě chtějí nějakým způsobem spolu vycházet, tak je, ta lapálie je, je tam, jak, jak, spolu zůstat. To, co se většinou děje, že se lidi do něčeho jako vrhnou, do je to jako stejný a zajímavý a, a, a ty potíže, které přijdou a které nevyhnutelně přijdou, tak nejsou, nejsou příliš nepříjemný, tak spolu jako zůstávají, pak spolu nějakým způsobem jako začnou bojovat nebo se snaží nějak to ošetřit ten, ten, prostor většinou nějakými pravidly a pak většinou ty skupiny dojdou k tomu, že se začnou vylučovat. Že tam přijde nějaká odličnost taková, kterou ta skupina není schopná, není schopná <hým> integrovat. A pak se ty společenství vlastně jako roz, rozpadají v dobrým nebo ve zlým. Je to, je to různý. A pokud se dohodneme, že spolu zůstaneme, nebo spolu musíme zůstat, a nebo spolu chceme zůstat, tak dřív nebo později prostě přichází nějaká fáze, kdy ty odlišnosti jsou takový, že jediný jediná, jediná, jediná zdravý impuls je prostě odejít. Vykašlat se na tu bandu uh, nevěčníků, a, a odejít, a nebo, nebo je nějakým způsobem zmanipulovat, a nebo vytvořit nějaký pravidlo, které nám umožní dál být spolu. Ale Scott Peck rozpoznal, že když z nějakého důvodu a třeba jenom závazkem spolu zůstat, ty lidi spolu fakt zůstanou, tak se mohou dostat do fáze, která se nazývá prázdnota, nebo kterou Scott Pack nazývá prázdnota, a ta není zadarmo a není jednoduchá, je to skutečně o nějakým osobním, osobním procesu. A ty vodítka, který vytvořil, tak vlastně slouží nějakému bezpečnému průchodu tou, tou, fází. A teprve za, ní se vynoří, teprve za ní se vynoří to opravdové společenství. A stav, ve kterém, ve lidi nežijí nějak blaze, nebo že to nějak, nějak prostě skvěle funguje a Třeba chviličku jo, ale jakmile, jakmile to chviličku funguje a tak si ty lidi začnou říkat, jo, my jsme my už jsme prošli, my jsme ta, ta partička. A jsou zase v té první fázi takový ty pseudokomunity. Zase se začnou objevat jiný, jiný, eh, jiný rozdíly. A to opravdové společenství eh, je eh, jako vztah v té, v té skupině nebo v té komunitě, nebo Oh, ve skupině. E, kdy lidi uznávají svoje rozdíly a jsou schopni je otevřeně, otevřeně komunikovat, a mm, je to pro ně jako záminka hledat další řešení. E, nikoliv jak to znivelizovat, ale vlastně se těšit z té různosti. A ten prostor je neuvěřitelně kreativní. V okamžiku, kdy já si dovolím být úplně celý, e, dovolím si přinést všechny odlišnosti, které ve mně jsou, ačkoliv to třeba není, není v, v pravidlech nebo v normách té skupiny, a ta skupina je schopná to přijímat s různými obtížemi a tak dále, tak já můžu být víc a víc autentický a pak se stane to, že na tom přestanu být závislý. Když bude možný v našem vztahu, mezi, mezi třeba náma nebo v jakýkoliv skupině říct, že to mi štve nebo tohleto pravidlo mi nevyhovuje nebo na tobě mi něco rozčiluje a řeknu to, aniž bych se potkal uh, s nějakým odporem nebo s nějakou, uh, s nějakou reakcí, uh, tak uh, na tom přestanu být závislý, na tom vyjádření. A budu mít daleko menší tendenci uh, to říkat a daleko větší potenciál uh, zůstat s tím, abych tě skutečně poznal. Abych mohl prostě projít přes to, co mě, co mě nějakým způsobem rozčiluje. A pravděpodobně zjistím, že i když se šíná, tak nepotřebuju tě dávat do nějaké svojí normy nebo do normy té skupiny, ale můžu spolu s tebou vytvářet nějakou další, další normu. Takže. To není o tom, že nějaké části potlačím, ale naopak je naplno do té skupiny přinesu a vím, že ta skupina se jíma bude zabývat a unese je. Ty jsi to krásně popsal v situaci, kdy se potká nějaká skupina v jednom prostoru mm -hmm. nebo v jedné v vesnici, v jednom centru nebo někde. A mě jako já jsem tím procesem prošla a. Já vím, že Scott Peck mluvil o tom, že tenhle stav je možný vytvořit na celé planetě, říkal tomu celosvětové společenství. Mm -hmm. A mě by jako zajímalo, co si myslíš, jak by to vypadalo takhle. Protože řekněme, že v té jedné malé skupině, v té jedné místnosti, kdo to nezažil, si to možná těžko představuje, ale dá se tam jít a zkusit si to. Mm -hmm. Ale jak by si ty představoval, nebo jak si myslíš, že si Scott Peck představoval? To jsou dvě otázky, ale. No. <laughs> Jak si jako ty představuje, že by to mohlo fungovat jako celosvětově? Že by to fakt fungovalo jako na celé planetě? Že by se právě respektovaly tyhle odlišnosti? Já, já, si myslím, že si to oba, já i Scott Peck představujeme trošku, trošku jinak. A určitě si myslím, že si to představuješ ty trošku jinak. A já jsem to čet od Scotta Peka tak, že ten potenciál je takový opravdu jako vytvořit světový mír anebo celosvětovou komunitu. Ale mm, za mě, nebo moje porozumění té věci je takový, že to jde jenom přes, přes ty malé skupinky. Že tady, je, že tady jako je široký spektrum, který musíme projít že fakt je to jako osobní. Nejdřív se, se, potkají ty malé skupinky v nějakém modelu toho, toho života. Během té během během skupiny nebo během toho procesu postupně to můžou přinášet do svých dalších vztahů. Je to jako nějaký světlo, který se, který se jako rozšiřuje a možná to zvědomovat ostatním lidem, možná, možná prostě jenom, jenom jenom vlastně ty vodítka nějak integrovat jako do sebe a tím pádem vytvářet lepší vztahy, ale a postupně se to může jako, jako rozšiřovat až prostě mezi národy a, a tak dále, ale je to vždycky osobní proces. Jo, vždycky, vždycky, když do, to, do té do skupiny jdeš, nebo do, toho, do jakýkoliv vztahu, do jakýkoliv interakce, tak začínáš znova. A jenom je to takový jako se otužovat, ale když ty se budeš otužovat a já se budu otužovat, tak můžeme pak inspirovat někoho dalšího, aby se třeba otužoval, aby vytvářel nějaký zajímavější vztahy nebo lepší, ale nemůžeš nikoho jako osobodit vlastně od toho, aby tím procesem prošel. Já mám zkušenost, že vlastně v tvořivé společnosti, jak pracují ty skupiny, tak samozřejmě ne vždy uh... Většinou je to tak, že se ty lidi potkají, protože se třeba nějakým způsobem sedí a něco tvoří, ale občas se ty lidi potkají, protože zrovna třeba tohle téma je spojilo. A třeba to není vždy tak, že chci pracovat konkrétně s tímto člověkem, ale nějak nám to vyšlo, že spolupracujeme. A ukazuje se, že skutečně v těch skupinách, v těch pracovních skupinách. Tím, že máme jeden cíl, tím cílem je samozřejmě tím celkovým cílem je vytvoření tvořivé společnosti, ale většinou má ta skupina nějaký konkrétní cíl. Tak se ukazuje, že ty lidi vlastně jsou schopni spolupracovat, mm -hmm. přitom jsou tam dobrovolně, jsou tam ze svobodné vůle, nikdo je nenutí, nikdo je za takovou neodměňuje a Myslíš, že jako je to takhle jednoduché, že třeba stačí jenom ten cíl, nebo, nebo tam to znamená, že ty lidi vlastně na sebe nějakým způsobem vlastně musí pracovat, aby tohle zvládli? Ten, ta dynamika je neúprostná pro úplně všechny vztahy na světě. A ten cíl je vlastně výborný, výborný základ na to, aby se lidi potkali, aby začali spolu nějak spolupracovat ale ta dynamika dřív nebo později vede k tomu, že se začnou objevat různosti. Takže ten cíl se potom začne drobit. Začne se, začne být, začnou si ho lidi různě vykládat. Začnou k němu mít jiné motivace. Začnou nějakým způsobem do toho vkládat svoje osobní věci. A dokud tam ten cíl je, tak to funguje. Přijde ta různost. Začne se ten cíl drobit a všechny skupiny na světě mají dvě, dvě metody, jak s tím naložit. A to je e, nějakým způsobem ten cíl e, nebo vytvořit pravidla, vytvořit nějaké normy, e, do kterých e, se vždycky vejde nebo začne postupně jako vcházet jenom část těch osobností a nějaká jiná část těch osobností zůstává někde mimo není tam pro ně prostě prostor. Přestane být ten otevřený prostor, aby se mohlo stát cokoliv a tím, je to, jako, tím to je trvale udržitelný. A nebo začne, nebo začne některý lidi jako vylučovat. Scott Peck to nazývá, nazývá první fázi společenství a je to skutečně jenom první fáze, která se nazývá pseudokomunita. Není to jako nic vezlim, ale není to, není to komunita, není to opravdové společenství. Je to, komunita založená na stejný cíli, ale v okamžiku, kdy tam přijde různost a ona tam přijde, tak se to začne drolit, takže to je velmi křehký. A myslíš, že je nutný ten přímo ten proces, ten pekovský proces, nebo myslíš, že je možné jako tohle trénovat v tak jako běžných situacích, v běžném životě? Uh, já myslím, že uh, ten pekovský proces do toho přináší, do toho přináší to porozumění. To porozumění toho, že ta, ta fáze té komunity nebo toho opravdového společenství není ta fáze toho, té toho, pseudokomunity. Ale ten Scott, -to, -Pack, Scott -Pack to vlastně takhle vypozoroval, že, že on nevěděl, kterýma vodítkama se mají ty lidi řídit. On vlastně udělal to, že pracoval s těma skupinama a zúčastnil se jich, buď to je VET, nebo byl, byl účastníkem, a vlastně zjistil, jaká byla kultura těch skupin zpětně, když byli úspěšní. A říká, aha, tak oni vlastně dělali tohle, aha, a oni dělali tohle. A to se psal. Takže je to vlastně výborný tréninkový prostor. Tím procesem, který Scott Peck popisuje, procházíme úplně všichni ve všech svých stazích. V práci, v partnerství, v rodičovství, v sousedství, mezi národy, všude tím prostě procházíme. Tohle je jako jasná, jasná, jasný vývoj skupinové dynamiky. A, a akorát tím prostě procházíme roky a roky. Na to, na to si samozřejmě jako přijdete, že jo? Buď to nějakým, nějakým společenství, já nevím, v práci třeba, jo, tak, tak najednou zjistíte, aha, vlastně tak my, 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 tady spolu jsme 40 let a ono to vlastně funguje. Proč to funguje? No možná to funguje, protože když Táňa mluví o sobě, tak, tak mluví o sobě, používá já se cítím takhle, místo toho, aby říkal, ty děláš tohle, například. Umím si jako představit, že to dělám pro právě nějakou skupinu, právě udělá se nějaká zájmová skupina, udělá se nějaká místní skupina, udělají se takové jako menší skupinky. A myslím, že jako to je ta cesta, že se prostě udělají ty menší skupinky a ty se prostě občas potkají, nebo... Nebo úplně jako by nevím, jak to udělat pro 8 miliard lidí. Já ti neumím odpovědět na otázku, jestli jestli všech 8 miliard lidí se musí potkat na semináři z Kotapeka. Možná, že vůbec nemusí. Jo? Ale spousta, nebo respektive 8 miliard lidí, pokud mají všechny tvoří společnosti, musí se dostat do stavu, kdy respektují vodítka, která vedou přes prázdnotu. A musí získat schopnost tou prázdnotou opakovaně procházet. Takže musí získat schopnost v podstatě projít něčím, kde ten druhý člověk je minimálně stejně důležitý, jako oný. Ano, ale ne jako mentální koncept, ale fakt to prožít. Jo. Jasně, jasně. Představ si, že bych přišel na uh, setkání tvořivé společnosti a řekl, vy tady plácáte ale úplný hovadiny, já tomu vůbec nevěřím. A ten vtip, který tady je potřeba, je zapomenout na tu otázku, proč. Už to znamená, že toho člověka chceš nějak změnit, že se ptáš vlastně na něj, místo toho, aby mluvila o sobě, což je jedno z vodítek. A když někdo přijde na setkání a řekne: Já vůbec nevěřím tomu, co vy tady říkáte, tak není potřeba dělat nic. Tam není žádný proč nebo něco. Já vím, že to takhle jako jako řeknu, a není to jednoduchý, protože samozřejmě se v tobě zvedne vlna, jako jo, teď to bude pokračovat, bude to někam eskalovat, ten člověk tady bude překážet a tak dále. Ale to, o čem já mluvím, je, jak se dostat do té prázdnoty. A jedno z těch, jedno z těch vodítek je mluv, když máš pohnutku. A mluv o sobě. A to vodítko s tou pohnutkou je jako královský. Vlastně zjišťují lidi, když prochází tím procesem, že aha, to je celý. Jo? Tak jo, tak ten člověk přijde, řekne, já tomu vůbec nevěřím a není potřeba s tím nic dalšího dělat. Honzo, co si ty vlastně myslíš o tvořivé společnosti? Já si o tvořivé společnosti myslím, že je to další z skvělých jako nápadů nebo ideí. A <hým> Uh, nějak tím, že tady uh, jsme v rozhovoru, tak, uh, tak jsem připravený tomu dát nějakou šanci. Ale zároveň uh, jsem si jistý, že jsou aspekty, a to jsou ty aspekty, se kterých já žiju, uh, uh, že jsou úplně přehlížený. A myslím si, že pokud se jíma tvořivá společnost nezačne seriózně zabývat, tak je to to místo, na kterém to skončí jako spousta dalších, dalších jako ideí. Ano, to už asi jsme, se asi nebudu ptát, co konkrétně, to jsme už asi rozebrali, nebo ještě bys k tomu... Úplně konkrétně, třeba když se dáme k těm zásadám, tak jsou tam zásady, které, já nevím, právo na informovanost a, a tak dále, to mi přijde všechno, všechno jako smysluplný, to je jako v, nějak v, v pořádku. A, vlastně z toho místa, ve kterém ve kterým jako je to běžný vědomí skupin, tak je to podle mě řešitelný, možná i nějakou politickou formou, ale třeba hodnota člověka. Jako, co to je? To je jakou mám já pro tebe hodnotu? Nebo jakou máš ty pro mě hodnotu? Ono tam je hodnota života člověka. Ta první osnova v podstatě znamená, že nemůžu chtít, aby někdo umřel za něco, co já chci. Taková jako obyčejná věc, že pokud jako já chci umírat za něco, tak to se dá dělat, to je to moje blbost, ale nemůžu já chci chtít, aby někdo umíral za něco, co já chci. Nikdo nemůže umírat za moji svobodu, protože hodnota mého života a hodnota člověka druhého je úplně stejná. Jako jinými slovy, říká, že tam nemůžou být diktátoři? Ano. Mm -hmm. A co když, co když někdo bude chtít být diktátor? Tak od toho máme osmou osnovu, mm -hmm. kde v podstatě ty lidi skutečně převemou, převezmou tu odpovědnost a budou si to řídit jako sami. A pokud budou platit těch osm osnov, pokud se lidi jako stotožní s tím, jako jak to mají, tak tady se teda jako tady se počítá s tím vyloučením. Že prostě ano, jsou lidi, kteří prostě mají nějaké sklony, že chtějí třeba zabíjet ostatné lidi nebo tak a ano, tohle už je za tou čárou, kam už. Jako za mě OK, ale znova říkám, z hlediska, z hlediska vývoje dynamiky skupin, je to pseudokomunita. A pokud bychom věnovali pozornost tomu úkolu, jak se s touhletou růzností vypořádat, i takhle jako krajní, a ty způsoby jsou, existují, jsou poměrně jednoduchý, jenom se tím prostě nikdo nezabývá, nebo většinově, tak by to mohla být opravdové společenství který problém vlastně, když se koukneš na celou naši společnost, tak který jako problém by ti přišel takový jako nejpálčivější? Odpojenost. Uhum. Můžeš to rozvíjet trošku? Myslím, že se obrovským způsobem zavírají ty nůžky mezi, mezi prožíváním a myšlením. No, že to, když to vezmu, že děti místo, aby kopali do míče, tak něco, něco šoupou po, po tom. Toho prožívání je vlastně míň a míň. Už jenom proto, že vlastně nepracujeme moc jako fyzicky, že jo. A pak vlastně nesmírně málo potkáváš skutečných lidí. A máš jako skutečná, skutečná setkání. Jo, je, to, je, to, jako v těch osnovách, jako když pak mě vlastně napadla taková myšlenka, že jako napsat, napsat člověk je cená bytost jako super, ale, ale, musíš tu bytost prožít. V kontaktu, v interakci, v doteku, v jeho jako skutečnosti, ve společném životě a ne, ne, ne v jeho myšlenkách nebo v jeho názorech nebo v něčem takovém. Fak, fakt, se prožívat a myslím si, že od toho máme dál a dál. Představ si, že tvořivá společnost třeba už bude fungovat. Třeba se ošetří všechno, co si tady jmenoval? Nějakým způsobem. Prostě nějak se nám to povede. Na co by se tak jako nejvíce těšil? Asi na bezpečí. Takové osobní nebo? Takové, takové bezpečí, jako, který zažívá malý dítě, když se narodí, tak vlastně jo, ono je to naprosto závislý vlastně na těch podmínkách, který mu rodiče nebo bezpůsobní okolí jako připraví. A vlastně ještě ani neví o tom, že nějaký nebezpečí je. Tohle by se mi líbilo. Jo, jakože fakt vědět, že že máš, máš toho nekoneční času a toho nekonečního bezpečí a že se o tebe jako je postaráno a tak dále. Protože já si myslím, že z toho, nebo respektive ne, si to myslím, já jako bioronomický terapeut pracující s tělem, vím, že tam je ten největší zdroj, který lidi mají. A považuji za úplnou blbost, jako že by lidi jenom leželi nějak a. a nic by nedělali nebo by zlenivěli. No, naopak je to prostě fakt místo, ze kterého můžeš být kreativní a můžeš dělat spoustu věcí. Takže uh, jako cokoliv, co pomůže vytvořit ten ten prostor, uh, nejenom pro malý dítě, ale jako pro to, pro to dětský v nás, tak uh, mi dává smysl. To stojí za to. Já bych se s váma chtěla rozloučit. Takovým jako přáním, abyste si odnesli z tohohle rozhovoru to, co vás dokáže nejvíce přiblížit k tomu, aby mohlo na Zemi vzniknout celosvětové společenství. A třeba mu můžeme říkat, tvořivá společnost. Naskládanou.